Tak. Je tady pan Odvárka, no, vy už jste skoro na jevišti. Jste čím dál blíž. Vy jste skoro na jevišti, tady se podíváme. No tak, to je takový zahájení nového roku, aby to bylo veselý, tak jsme si vybrali tady se zvířátkama. To myslím, že je docela dobrý. Dnes jdeš je. Really, Leila? Slyšel, Leila, ten spí vlevo. Tenhle hodně oslavoval ještě. No tak to by bylo všechno, dámy a pánové.